Takže ahoj lidi, vítejte u tohle videa a dneska si zahrajeme two players, prostě hra pro 2 hráče, budete mít vlastně vedle sebe základny. Teď mě tady typka zabíjí a zabila mě, super. Jinak jsem tady s mým bráchou, představ se. No tady. Takže dneska budeme dělat to, že prostě budeme si stavit základnu a jak vidíte, tak tady budete získávat i... To jsme nemuseli říkat jako. To nemusel říkat jako. No, takže dneska prostě bude náš cíl vlastně zkusit nějak tak prostě zabít co nejvíc lidí a prostě postavit si úplně nejvyšší základnu. Což už jsme udělali několikrát, že jo? Ano. Prostě my už jsme tohle hrajeme tak 50 lidí, že? Takže my vlastně, náš cíl dneska bude zabít všechny, co tady jsou a postavit si základnu úplně jako nejvíc, prostě co nejvíc. Nakupuj a kup si ty voly konečně, ať k nám nemůžu. Jo, už jsem si tady koupila lidi Podívej se, co už všechno za vašimi zády, tady dropper free, jak můžete vidět. A tady mám za 200 páďo. Kolik mám v keši? 500. Koupuju druhý dropper. Ten třetí stojí 500. Ty droppery jsou na to, že vám vlastně vydělávají peníze. Prostě jo. Bez těch dropperů nemůžete mít žádný prachy, takže žádný dropper, žádný prachy, jo. Na ty versu, takže budeme mít zbraně. To jsou zbraně, jo. Budeme mít ty rukavice, který má, když klikneš, tak letíš dopředu. Ano. Tak. Mám tady, teď vám tady přesně můj brácha A popsal, nemám si spíš koupit ten dropper. Jo, tak si můžeš koupit. Já si koupím ty zbraně. Jako kdybychom nějaký slovo anglicky vyslovili blbě, tak to neřešte. Jo? To neřešte. Chodíme na angličtinu, jo, ale To máme neřešte. ji ve škole, ale... Prostě to neřešte, jo? Úplně na to zapomeňte, takže už jsem na to 500. A další stojí 750. To je uprdě, prostě, jo. A už můžeme zabíjet lidi, protože já mám hady. Má zbraně, takže já si beru zbraně. Tohle je, koukni, kolik to jenom ubírá, jo. Čekej, stůj na místě. Tak to je na prdu, Já co? chci lidem ukázat, kolik to jenom ubírá. Teď ti to ubere úplný hovno. Nic, nebudu Ti to ubere Jo. prostě Prostě ubere ti to buď jedno hápko, nebo prostě nulu. úplně Prostě nulu, to prostě přesně. A rukavice. Ty prostě lítají takhle všude, Ují. jo. Já vám to ukážu. Musíte na to 2krát kliknout a jedete, takže takhle uniknete prostě nepřítelovi, když vás hodí třeba s tím mečem, jako to Pojď k na černým. začátku. Jdeme k Jo, černým, jo. okamžitě. To letím. Oni mají dobrý věci, ale já. No, nevím. Oni mají tu střílečku. Oni mají ty dobrý Jinak je to Oni mají dobrý- Ne, zůstaň doma a braň to. Zůstaň doma a braň to radši. Máte různé tady tématiky a prostě je i z Granny, tohle Musíme domů. to vlastně. Musíme domů to jít bránit. Ne, jste čortnu zbraně. Jo, jinak, když Jdeme domů. ten týpek nemá prostě ty lasery koupený, Hej, tady je nějaký. nebo jdou k nám, voly, oni jdou k tak nám. vlastně můžete toho využít a někomu čortnout prostě Oni jdou k nám. věci. Oni jdou k nám. Na to mi je jedno. To je jedno, jdu tady krást, teď nemám čas úplně, jo. Mám tu střílečku do dálky. Takže to je takový super, že můžete krást, ale už to není tak super, když si někdo koupí, že jo, to prostě, že jo, prostě Ale já jakoby... se jdu podívat k těm modrým, jak na tom jsou. Oni už mají ty rukavice silný. No já už jsem si to vzala od nich, už jsem mi to čortla. Hej, kámo, Ale tak ty týpek mají to tam mega hlídá dobrý. s těma rukavicema! No jsem mrtvá, takže super. Mega. Takže tady vidíte, že prostě... No, Tak, se to typka, ty- nějak tak Já už jsem dal první kill u modrých, ty Jo. už jsem zavraždil. Doufám, že se na mě nebude. No. Jo, tak jdou na mě s rukavicema, ale já mám něco lepšího, já mám lepší rukavice. No, ale taky odlákej, ne? Nashledanou. Nechci, aby mě tady... Nashledanou. Kolik už tady bylo? To je svině! Pardon, že mám jako sporosti, jo, ale tady to prostě podle mýho jinak Jo, jakoby všichni rozumí. nejde popsat prostě.
Já běžím k sobě do základny. Šup, Jako nevím, jestli Sonic. si mám koupit RPGčko za Robuxy. Kde je ta typka? Ona mě ještě pořád honí, stojí ti to za to? Čekej, tak já ji Svinko. doma sundám, pojď domů. Ne, čekej, já se jí ztratím. U černých. Tady musím vzít zase. Nebudu jí přece lákat k nám domů. Tak jako ne, to tady musíte požádat hlavu lidi. Ne, ale jako pojď domů, že já ji tady dostanu. Je, čekuj, ona tam přijde, ten týpek jí doufám A zmátí. jo, ona tady je. No, Čekej, tak já tam jdu. ona je Ona jde trošku, zase k černým, srapka. ona je trošku hloupá. Čekej, tak já tam k Jsem tobě ji zaletím. odlákala. Hej, už ji Hej, zabili. Jak už dělá. Takže já teď, co je ona zabitá, tak já teď momentálně využiju té situace a běžím k nám domů, aby ona nevěděla, kde bydlím, že jo. Logík. Takže takhle lidi já přemýšlím, jo. Jinak, když někomu ukradnete zbraně, tak vlastně, když vás někdo zabije, tak potom už je nezískáte, prostě musíte je získat znova, musíte jít znova k tomu týpkovi prostě. Ani když si Zabil dáte... jsem která byla u černej. Zabil jsem typku, která byla u černej. Druhý kill. Jako ten Upper Game. Čekej, tak já jdu zabít růžový. Tady Čekej, my máme 1000 vlastně tu dropa. skákací pružinu, takže my můžeme brát věci. No, můžem, no. Ale oni mají na hovno věci, tak to brát Takže nemůžu. lidi, To je špatný. zatím jsem tady koupila úplný nic, jenom tady vola tohle. Hlavně se vyplatí koupit ty voly a ty lasery, protože pak se k vám prostě nedostanou, pokud teda nemáte to skákatko, protože jak Ona jde k vidíte, černým zase krást. jak vidíte, tak To je svině. se to dále chce přeskočit, že? To zatím. Takže nic, no. Já si koupím asi dropper. Tak máme další dropper, ještě 1200. Na tom taky máme, takže si taky koupíme. No, já už teď asi nebudu úplně fajtit, že jo. Tak já jdu domů. A Ty už to koupila, ty vole. no, všechny Ty si dropry. koukni, co mám já. Ty jsi koupila A všechny dropy. já, Já mezi tím kupoval voly. no, já teď taky budu muset koupit, že jo, aby se k nám nedostali, že jo. Jo, ale aspoň ten Nějak tak. ledr bych si... Aspoň Ale já bych si takhle. ten lostr nekupoval. A nebo jako já si ho koupím, že No, nemáme tady kamarády, tak co? jo. Nějaký, s kterýma bych týmoval. No, on můj brácha vždycky najde někoho, s kým musí týmovat, jo, takže to je prostě. Co držu, někoho to zajímá. Jo. Hej, A mám sakra, ty. já koupila nějaký bedny. Omylem. No, to je jedno. Takže si tady budeme čekat, než se nám vydělá Mám 1000. 1250. Jo, mám všechny dropy, dobrý. Moc se to nebaví. Čekej, tak já ti tu zábavu zlepším. Ne, please. Nech toho. Si počkám, až si půjdeš vybrat své keše. Ale Fando, já ti říkám, že Ne, že na mě půjdeš s těma rukavicema ze zádu. ne. Vůbec. Já jsem to čekala. Ale... Ne, ale Fando, Pojď já sem. nepotřebuji, Já mám ještě do zápeček. já nechci chcít. Nemysli si, že mě tady překvapíš. Jo lidi, a víte, co můžete tady udělat? Čumta. To udělám já dřív. To mi musí skočit na volku. Tady můžete dostat se takhle na okraj mapy. A Ale tím je jenom, dobrý, že jenom s tím takhle se dostanete, když ještě nemají tu Vole, střechu, no, tedy přesně, rův, tak takhle se k ním krásně dostanete. přesně, s tím skákátkem. Pojď, Proto, ukážeme jim to, jak se proto to my dělá. vždycky využíváme, prostě tady to je taková tajná cesta, o Ale- který nikdo neví, prostě, chápete? Jako- Takže oni si vás vůbec nevšimnou. Dávej si boost těma rukavicema. Ať jsme No. tam rychlejš. Ať to není. Že oni si vás fakt jako Jej. nevšimnou. Co Oh. jsem to právě teď udělal? To prčic. To nejde, No. no tady. To jsem si taky musel vzít. Hej, víš, co je cool? Když vyskočíš a ve vzduchu uděláš tohle. Čunte, jo, jak se k takže ním si teď jdem- krásně Jdem dostanete. si vzít věci. No, Ne, nejdem, jsou špatný jak něco. ukáž. To je naprdno. Tak jdem dolů se kouknout, hele, tam bývají lepší věci.
Hele, mohli bychom se vkrást k červeným. Hele, rovnou další kill. K černým. Hej, oni mají Black Panthera a Supermana. Já vím. Jinak Kámo. pokud nevíte, kde je Black Panther a Superman, tak se podívejte na Marvel, jo, je to trochu ostuda. Ale nebudeme tady rozebírat Marvel, že? My teď první tady osoby. jdeme se vkrást ještě k černým, bychom se mohli podívat. Tam mají hovno. Protože já jsem se Tak já už jsem podívala dlouho jenom nebyla doma u v prvním Co když nám jsme někdo tam byli krade před věci? chvilkou. No tak, teď máme jenom ty rukavice a nějakou píčovinu, která ani neubírá nic, prostě úplný prd ubírá, jo, takže to je úplně, fakt je to úplně na... Kup si ten ale lusr. Ale. Ty jsi doma, jo? Jak to, že on má 2,5 a já mám 4,2 a nejsem první. Ne. Prostě takhle se dostanete ke každému, jo, to je taková cesta, ale musíte mít jenom tohle Monty, prostě skákat. Takže tak. My máme 4000, což je... Počkej. Já mám 4000, tady vám to píše, že má nejvíc. No já vím. 2,5, já jsem měl třeba 4,4. Máme to 7000. Ale já jako dávno bych měl korunku. No, každopádně. Navíc tenhle týpek už se dávno odpojil. Každopádně, já si koupím ten ledr. A koupím si rovnou tohleto, protože nechce se mi to šetřit. Prostě. Jinak lidi, já jsem na sluchátkách. No, to nemusíš. Já mám sluchátka teď. Nemusíš tady říkat jako. Jsem si dal sluchátka. Hej, kámo. Jo, už. Já se lékám, že už tam úplně zabuklý, protože mě nešlo jako to si koupit, že jo, toto. Ty už jsi koupil laser, jo? Už dávno. Když jsem měl 6000. Na mě nečeká, chábr. Chábr Tak na mě co, nečeká. kámo, ti to trvá taky. A nejsem chábr, ty jsi mrtka. Jsi sviníka. Nemus prostě, jo. No, ty si to zasloužíš. Hlavně, že ti mamka říká, že... A ty si to zasloužíš, nemluv o mý mámě. Co? To je moje mamka. No a co s tím? Tady pohybuju s tou nahrání obrazovku. Hej, ale já musím pro ty věci znova. A co já s tím? Jako, to není můj problém. Ale kdo se sem ráčil? No, S těma rukavicema no, ukázat. tak ať se zabije. Dobře ti tak, vole. Co, já se nechci, ona chcípla, protože je blbá. A jak se k ním mám dostat? Oni už tam mají lasery. Mentále. Teď to je easy. Jak, vole, strana? Teď tam nemají koupený kolem ještě voly. Maj. Nemají. Tak čekej. Skočíš na mě a skočíš k ním, OK? No, Stará dobrá to taktika. dělej. Kámo, ale jako ty jsi šlo napřed. Jo, já jsem se vlastně, mě nenapadlo. Dělej, jdi tam. Pojď dozadu, ať. I ta typka to tuší. No tak, Pojď. Zkuš na tady mě. dozadu, pojď tady. Zkuš na mě. Taková tajná mysl, lidi, čekej, ona tam chodí. Čekej. Já víš, okamžik, až ona bude dolů. Čekej. No tak jdi dolů konečně. Jo, už tam, už teď. Dole, tak skoč. Mně to nejde. Dělej. Skoč na mě. A hop. Mně to nejde, musíš jít blíž. Vlaš. No, skoč na mě. Jsi blíž? Skoč na mě. A teď hop. To nejde. Ještě tam snažím vyskočit. Tak. A musíš jít blíž, říkám. No, vole. Nejvíc to jde sám. Kámo, neskoušej to. Tak a skoč. No ale oni jsou tam asi, ne? Když Tak. stojím, tak říkám. Čekej, ne. tak já je tam jdu zabít nejdřív. Ty jsi mě tam dostal. Jdi do prdele. Ne! Co si myslíš? Já mám skákátko, mě nedostaneš. Jo, takhle ona mi, kámo, tak ona mi mega ubrala. Třeba. No, to je právě nejhorší, jako. Já teď Kámo, tak teď do fightů nepůjdu. Já mám asi 1% hápek. Hej, vidíš, kolik mám? Jo. Mám tak málo. Hej, já budu trolit. Do prdele, ona se mnou. Pardon za prostý slova, jako jo, Trolím. ale Dobrý jako, den. já jsem úplně lekla. Hej, oni jsou úplně debžotní. Jaký zdrhám? Pojď sem. Hej, ona mě zabila. Vidíte, právě ono to je podle toho smyslu, jakože těch super hrdinů, tady máte Ironmana, tady Thor, tady Superman,
Black Panther, Hulk, Spider-Man, Batman a Kapitán Amerika. Ale je to i v hororových jakože postavičkách tahle Kdy hra. si koupíš ty Co? losery a ty zbraně? Počkej, to seš ty. Vidíte, a můžete si koupit i za Robuxy. Robuxy tady prostě toho, tady to má být Praetor. A kde má kladivo? Jako ten Iron Man je docela povedený. Když se koupila, kolik stojí? Tak to ne. Ne. To si jděte, to si, ne. No tohle. Já si koupit ty vohle. Počkej, já tady mám ještě tohle. Pojďme pomoct, já se k ním chci Tady mám dostat. kladivo. Haló, pojď sem. Jedno. Jedno hátko. To nevěděla. Kolik ubírá? Jedno teda jenom, jo? Tak pojď sem. To je docela Ty nahoru. to na mě zkus. Jo, tak stůj, ale čekej. Nic neubírá. Jo, jedno. No Mě děť. nech. To ubírám mega málo. Mě nech! Dobrý. Co za mnou běháš? Se Ale jen bojím. tak. Kusuju, jak to funguje. Tady tak. tím zbiju tě. Tady s těma rukavicema. Největší chábr. 2000 za dropper. To je ta dobrá cena, ty vole. Kupuju. No, nech mě tím kladivem tady. Ti uskočím. Mentál, jak jsem myslel. Kam? Kam? Kam skáčeš? Sem. Ale pojď k těm modrým mi pomoct sebrat ty věci. Ty nemáš. Ne, protože mě typka zabila. Aha, Svině. tak já tam jdu. Ale potají. Pojď tudy. Počkej, vezmem to zadem po celý mapě. Pojď sem. A já nemůžu, vole. Jo, počkej, ty nemůžeš. Tak já nebudu skákat, já se tam potají vblížím. Počkej. Čekuj. Ale můžu si vzít to střílítko. No. On to tam má ještě volný. Tak čekej, tak to jo. Vem si to. A já tam jdu nenápadně. Typku, nic, mě se nevšímej. Já Přesně. nic nedělám. Přesně. Já si jenom beru, co je moje. Přesně. Nebo co se mi zachtělo, respektive. Počkej, já se tam zkusím probagovat. Touto střílečkou. Ale možná by to i teoreticky šlo. Kam mě to tam nejde probagovat? No. Dělej! Hej, Ale já tady probaguj skočím mě. na ten okraj Yes. mapy, lidi. Ono mě to fakt probagovalo. Ale ta tady nacvičuje s těma Kde rukavicema. jsou ty modrý? Help me, ona nacvičuje tady s těma... Já chcípnu. Já to cítím. Ty vole, ona mě málem rozdrtila. Úplně na kusy těma rukavicema. Zdrhám pryč. Kup si vole, ať nás nedostanou. Ne, já jdu potají. Já už se Modrém. vracím domů. Já jdu potají k modrým. Už jsem vzal věci. Tak a už se sem nedostanu. Ne, ale já je chci zabít. Aspoň jednoho. Já jsem ty rukavice u nich doma nevzal. Tu Děláš. jsou monto. Hej, Ale oni si mě dentálně Jdeme zase nevšimají. zpátky. Oni si mě fakt nevšimli vůbec. Ale růžová. Hej, jak mě jdu fakt potají. Čekuj. Já jim tam fakt vlezu. Oh. Tak. Jsem tu. Typku jsem zabil. Vidím tě tam. Já Ale tady. nepotřebuješ trošku pomoc. Dobrý den. Já jsem se sem dostala potají. Ne, že mě zabiješ. Podle mě ani neviděli, hej. Pojď sem. Nedělej frérku. Ty taky chcípneš totiž. Kámo. Tak seš... My jsme se zabili navzájem, vole. Pičo. GG. To bylo pro nás GG. No, takže já tam jdu znova krást, no. Pojď Ani se mnou. nevidíš, kolik mám peněz. A ani to vědět nechceš. Ty kokos. A jak se tam teď dostanem, že jo? Zase na sebe skočíme. Pojď, ale. Ale já něco kupuju teď, o čem nesmíš vidět.
půl takovej tajnou věc. Když se kouknu nahoru, co už mám. Chceš u těch modrej? Já jsem. Já to říkám plus bacon boy. Plus bacon boy. Jsem taky bacon boy, víš to. Hej, my jsme úplně stejný typkem. Čekej, mě to napadlo. Bedding root. Hej, co znamená are you bedding root? Nevím. Breče, víš. Smažák, co jsem dobře řekl. No lidi, já už asi ukončím tenhle vlog, protože už mě nenapadá, co vám mám říct, takže čauky a do příště videa, čau. Ale pojď, oni si tady ještě Uvidíme, vykupují. co příště natočím, takže čau, Fandel, rozluč se. Dobrý den. Naschledanou. No, takže čau. A do příště videa, čau.